Jo, jasně, díky, ale já už jsem to přišel taky. Tak, dobrý. Poskládáme to. Tak. Super, a teď co na to dát? Rozsekáme to tady, něco najdem. Tak, tady nic. Tady, to vypadá dobře. Ale taky tam nic není, až tam jsou pár knížek. Tady už nejdu zničit. Ne, to nechci, tohleto. Třeba tady. Zatím by to mohlo být, ale jak to dostat ven? Jsme tady třeba. Takhle. Ne. Tak tohle. Jo, to je ono. Takže moment. Takhle. Změnit postavu na kohokoliv. Otlačit. Spoustu krámů. Dolů. To bylo dobrý. Lehký jak facka. Ne. Aha, on už sedí. Aha, si můžeme sednout. To je sice skvělý, ale to chci ještě tady rozmátit. A tohle chci postavit. Tak. Co pak? A, mám to. Jo. Našel jsem to. Jsem prostě dobrý v tady těch hledacích minihrách. Tady nějaká loď. Potřebujeme najít klíč. Máme nákres toho klíče. A super, další level dokončen. To znamená, že se zase uvidíme příště. Přibyly nám samozřejmě nové postavy. Takže ještě se podíváme. No, moc málo procent, ne. Už je 45 tisíc. Tak tady máme další kravinky, že jo. Jednu plus lodi. A další zlatá cizlička. Takže zatím čau.